Prostě už měsíce jsme tady svědkem chaosu, který ohrožuje život v naší zemi. Připomenu opravdu spackaný způsob očkování, na který se vláda nepřipravila. Dneska čelíme vážným problémům. Kompenzace jsou nedostatečné, proto jsme předložili plošný zákon odškodňovací. Byl svržen ze stolu. Vládne chaos, co se týká dodržování nouzového stavu i těch vlastních předpokladů. Konec konců podle PSA jsme ve stupni číslo 4, přitom už se mnoho týdnů drží stupeň 5. A tato vláda říkala, ten pes vám bude sloužit jako kuchařka,